Městská policie, dobrý den. Dobrý den, před Albertem, Praha 5 Radosín. Jsou tady takový ty černý chlapy a obtěžují tady lidi a něco jim prodávají. A teď tady obtěžuje už tu hodinu jednoho pána. Má žlutý tričko, černý traťasy. Dobře, dobře, pošle. Jo? No, dobrý, jasné. A co to máte za věci v té tašce? Parfémy, ještě další věci tam vidím. Hodinky a další věci vidím. Kamery. A odkud je to? Kde jste to nakoupil? Sapě. Tržnici. Víte, že je na území města Prahy. Je podle tržního řádu číslo 9 z roku 2011 zakázáno prodávat. Na ulici Podomní prodej zakázán. Víte o tom. A proč to prodáváte, když to víte na ulici? Já neříkám, že kradete. Já jenom říkám, že je zakázán Podomní prodej. Dopouštíte se protiprávního jednání. A nejste ani schopen doložit, jak jste nabil ty věci, které máte v té tašce, kterých je skutečně dost teda. Tak je tam. Je to lacné, víte, počuji, co